Sepsal se rok 2018. 27. října, kdy jsem se poprvé vydal na opuštěný bohnický hřbitov. Místo odpočinku bláznů a vrahů. Září roku 2020 jsem se tam vydal ještě jednou a zažil opravdu nepopsatelné věci. A nyní nastal čas návratu. A ne jen tak ledajakých. To, co nám minulý rok znemožnil zákaz vycházení, se letos konečně uskuteční. V noci 31. října na 1. listopad, na svátek všech zesnulých, noc, kdy se maže hranice mezi světem živých a světem mrtvých. A mrtví mají právo přijít mezi nás. Se vydám zpět na ono místo, pokusit se dostat blíže k druhé straně. A vězte, že budu psychicky a duševně připraven na vše, co se může stát. Tak v listopadu ahoj. Svátek mrtvých mezi mrtvými. Už letos v listopadu. No tak to bylo. Tak to bylo. Tak to bylo. Tak to bylo. Tak to bylo.